tomu Big Brother neodejde Andrej. A Andrej, co bys si udělal jinak? Ty vole. No, to já taky se těším, až jsem tady ti čtyři, co mě tu nechtějí, budou smát, jo. Moje observace jsou následující, jako ty vole, je to fakt cirkus. A ten další týden, to začne střílet. Já se necítím dotčeně. Vrátila. Já taky. Pojď, pak mi ju dáš. No krásná, o děkuji. Chceš se na autobusu? Příští zastávka, Staroměstské náměstí. A kopu za tým, že, vole? Ale vždycky, jakmile se zdá, že teď je ten moment, vole, zářit, tak někdo hned. Jo. Fuck off. Katrinina. Ta faleš tady úplně stříká, ty vole, duši. Dobré, kněž kupím, díky. Hlavně se usmívejte víc, co je do obliče. Kvále reakce toho člověka, který to teď hraje tak špatně jako ten. To zmaté. Dá ho pryč. Aspoň návrat. Za hru. Pojďte se překlít.